Vývojáři hry Hogwarts Legacy vypustili víc než 20-minutový gameplay, nebo 20-minutový gameplay video a vypadá to naprosto skvěle. Teoreticky jsme mohli udělat video i o tom, a to si napište do komentářů a možná to udělám. Nicméně, dneska tady máme několik charakterů z původního příběhu, který by se mohli objevit přímo ve hře Hogwarts Legacy. Než začne video, hoďte like a tak podobně a my se můžeme vrhnout na prvního uchazeče. Nicholas Flamel je středověký alchymista, který jako jediný dokázal vynalézt kámen mudrců. Kámen, který dokáže proměnit kovy ve zlato a dá se z něj vyrobit elixír života. Tento elixír Flamel pil se svou manželkou, díky čemuž se dožili oba více než 600 let života. Byl velmi dobrým přítelem Albuse Brumbála. Poprvé o něm slyšíme od Hagrida, který se o něm nechtěně zmíní před Harrym a Hermionou. I když o něm slyšíme poprvé dřív, ale je to takový, že si toho člověk ani nevšimne. Každopádně Nicholase Flamela můžete vidět ve Fantastických zvířatech. Skoro bezhlavý Nick. Raději rytíř Nicholas, když dovolíte. Skoro bezhlavý Nick je duch nebelvířské koleje a později samozvaný Harryho dobrý přítel. Celý svůj posmrtný život se snaží o přijetí do jisté skupiny bezhlavých, nicméně jeho popravu před více než 500 lety spackali, z čehož také vyplývá přezdívka Skoro bezhlavý Nick. Protiva. Protiva je bradavické strašidlo, ve škole ho nemá nikdo rád, protože všechny obtěžuje jeho křikem, ničením věcí, různými výbuchy a tak podobně. Nikoho na hradě neposlouchá s výjimkou ředitele Albuse Brumbála a krvavého barona ještě duchem z Myozelské koleje. Školník Filch už nejednou žádal, aby byl Protiva z hradu na dobro vyhnán, protože po něm věčně musí uklízet jeho nepořádek. Byla výjimka v 5. díle, kdy Protiva poslechl někoho jiného než Brumbála nebo barona. Když Fred a George opouštěli školu, řekli Protivovi, aby Umbridgeové pořádně zatopil, když už tam nebudou. Protiva se postavil do pozoru a zasalutoval jim. V 7. díle po bitvě o Bradavic se přidá na stranu Bradavic a bude se všemi zpívat vítěznou píseň pro Harryho, což je také asi poslední zmínka o Protivovi, kterou můžeme zaslechnout. Šedá dáma. Já vím, co provedl! Já vím, co je zač! Znesvětil diadem černou magií! Je to duch Havraspárské koleje. Její matkou byla Rowena z Havraspáru, tudíž Helena byla jednou z první generace studentů v Bradavicích. Jako člověk chtěla být chytřejší a tak ukradla své matce její diadem, který měl lidem propůjčovat moudrost a utekla do Albánie. Rowena však povolala krvavého barona, tu dobu také ještě živého, který Helenu miloval, aby ji našel. Helena se s baronem nechtěla vrátit a baron ji ve vzteku probodl, pak probodl i sám sebe. Helena však stačila ukrýt diadem do dutiny stromu, kde jej později nalezl Lord Voldemort. Profesor Binns. Jde o učitele na bradavické škole, který vyučuje dějiny čar a kouzel. Je to nejnudnější předmět a nejnudnější učitel v Bradavicích, ale Harry sám podotýká nejednou, že v podání jiného učitele by mohlo být vyprávění o dějinách kouzelnického světa poměrně zajímavé, ale Binnsův monotónní výklad má na všechny studenty stejný účinek. Jeho hlas působí jako uspávadlo. Profesor Binns je také jediným bradavickým duchem, který je učitel. Říká se, že jednou ráno se probudil v křesle ve zborovně, odešel vyučovat a svoje tělo tam prostě nechal. Při jeho hodinách obvykle nikdo nemluví ani nedává pozor, protože jen málo kdo dokáže odolat uspávacímu účinku jeho hlasu. Albus Brumbál. Nakonec jsem si nechal Albuse Brumbála. Troufnu si říct, že jedním z důvodů, proč se bude hra odehrávat koncem 19. století, je právě fakt, že v tu dobu navštěvoval školu Albus Brumbál. Po Severus Snapeovi druhá nejzajímavější postava původního příběhu. Ve hře byste teoreticky mohli plnit mise s Albusem, nebo s ním během léta o prázdninách cestovat. Možností pro vývojáře je spoustu. Tak, tohle bylo takový kratší video, bylo by to pro něj všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, hoďte mi like, sdílejte na všech sociálních sítích. To mi kanál pomůže, sledujte mě na Instagramu, všechno máte v popisku videa. A také mi do komentářů napište, co si o hře myslíte vy. Tohle je ode mě pro všechno, mějte se krásně a jdu do dalšího videa zase. Naschledanou.